Dneska nás čeká téma, za který musíme poděkovat, nebo můžeme poděkovat Mírovi Bískovi. Tak už mi to začíná připomínat trochu Jáchyme hoď ho do stroje. Vy nás zásobujete, pane Karfík. Pane Bísek. Protože Míra nadhodil téma, je to téma investic. Těšíte se? Musím říct, že jsem šokovaný, protože když Míra Bízek nahodil téma punk, tak mi to přišlo úplně přesně, co prostě odpovídá. Ale investice do prčic, kde je ten pankáč? No, Míro, co se tebou děje? Tam se posunul právě. A teď by mělo přijít. Tadadada, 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 tadadada. Tak od pankáče k investování. Máte vy nějakou zkušenost s investováním? A je. Tak já jsem... Hele, tak já začnu u Romana, protože se směje mnohem víc a tím upoutal moji pozornost. Hele, já nemám rád peníze. Jako fakt nemám rád peníze a nemám rád machinace s penězma a nemám rád, že peníze dělají peníze. Jo. Takže prostě mě to... Takže neinvestuješ. Já prostě neinvestuju. A druhá věc teda, že já nemám z čeho investovat. Jako. Ale bych to stejně asi neudělal. Já jsem... No, v dávné minulosti jsem vlastně jako investoval do jedné firmy a skončilo to spíš tak jako rozpačitě. Jenom abych tomu rozuměl, kupoval si akcie. Ne, bylo to, nebo takhle, druhý kolo kuponové privatizace, to už mi bylo 18, tak toho jsem se účastnil. Za to jsem si koupil prvního Meka za ty akcie, který jsem dostal za tu tisícovku. To bylo super. Ale myslím tím, jako, že vlastně s jedním kamarádem, tak jsme měli takovou jako firmu, do které jsem vložil nějaký peníze, ale bylo to takový vlastně spíš jako rozpačitý, pak je trošku vztahy nám to jako pokazilo maličko, ale nějak jsme to jako ustáli docela jako v dobrým dlouhodobě. No, ale to je jako jediná taková moje nějaká přímá zkušenost, pokud za investování nepovažuješ to, že jako mám nějaký spořící účet v bance. Což ale v dnešní době by se jako způsob investování mohlo zdát, protože přeci jenom jako různý banky mají různý účty a můžeme se pohybovat od procenta do 6, to víš? Ne, sorry. Hele, jenom, a te, jak teda, jako, my se asi nikdy nebudeme moc bavit vůbec z vlastní zkušenosti už vůbec, ale nebudeme se moc bavit o zkušenostech s investicema z těch jako velkých pohledů, že jo. Existují jako lidi, kteří řeknou, jo, tak když vezmeš prostě 100 mega, dáš to tam a tam, potom sleduješ každý procento výkyvu, když teď hovořím o akciových trzích. Ale máte vy něco, co se týče jako těch drobných investic, ty jsi tady říkal, že se tím nezabýváš, nebo znáš někoho z okolí, kdo by se tím jako zabýval. Je to vlastně v tom světě, ve kterém se pohybujeme, otázka, je to na pořadu dne? Pro vás nebo pro někoho z vašich blízkých? Měl jsem kamaráda, jednoho člověka ve sboru, který vím, že se zabýval takovýma, jakože investoval někde na burze. Dokonce nějak nakupoval nějaký takový jako suroviny, virtuálně samozřejmě. A já, když jsem to slyšel, tak mi přišlo, ty jsi úplnej cvok a je to jako cesta do pekel a přijdeš po všechny prachy, který máš, protože tomu vůbec nerozumíš. To byl můj pocit. Ale vlastně nevím. On vydělal spoustu peněz a tím, že nerozuměl, ne, asi, přijde asi do pekel. Asi ne, jako minimálně jako spovzdálí vím, že nejezdí prostě v Mercedesu a nekoupil si barák, takže... Ale zároveň se z něj nestal bezdomovec, tak nějak jako je to asi něco mezi tím. No. Možná to byla nějaká zábava jenom prostě se tí, jako tohleto sledovat a netuším. No. Hele, mně to fakt jako přijde ohavný. Mně to opravdu přijde ohavný, jako když někdo, prostě, já si když toho investora typického představím, jak v těch filmech, jak prostě se překřikujou a kupujou a prodávají akcie a tak. Jo. A myslím si, že i v tom menším to v podstatě platí jako úplně stejně. Ty vlastně děláš úplný prd, jenom se stresuješ a pak z toho vylezeš buď jako boháč, anebo ne. Jo. Já vím, že jsem to zjednodušil, ale prostě pro mě jako je mnohem
jako užitečnější, když někdo zahradník, nebo prostě, nebo když někdo jako něco umí a udělá to a dostane za to zaplacený. Tohle to je pro mě jako strašně jako nepříjemná. Vlastně nechápu, proč je to tak potřeba, protože samozřejmě se o tom mluví a hejbe to jako všim, ale prostě jako mně to vlastně přijde úplně jako šílený prostě. Tak já si dovolím dát jako jeden příklad za všechny, dejme tomu, že asi spoříte na důchod, že jo, oba dva. Jasně. Takže to je nějaký jako způsob investice a můžete investovat buď tak, že na ten důchod tam budete mít výslednou částku s rozdílem třeba 20%, že jo. Ty, teď mám pocit, že přišel finanční poradce, úplně mi špatně s tebou. Ne, neboj, nejsem finanční, ale o tom vlastně... Ale bylo to takovou dikcí, to úplně přesně, takovou, jako to ne. Úplně, je to dobrý. Ale kdyby si mi teď přinesl vaše výpisy z účtu, mohli bychom se na to kouknout a... Já si ještě nic vtipnějšího jsem nečet v poslední době, ale spíš podle toho, jak Roman jako říká, že na tom jsou. Povídej. Zkrátka, ale jako nějakým způsobem jako ty investice zná každý z nás. Přeci jenom máme něco, co... Jo, třeba my teďka se ženou, s náma to je hodně aktuální téma, protože my teď jako kupujeme nový auto a budeme si na to hodně půjčovat. A výsledek je ten, že chceme jako to auto nemít jako investici dlouhodobou, ale chceme jako vybrat takový auto, který prostě vydrží snad za v nějakým poměru cena výkon, co nejdýl, vydrží nějakou jako dobu a nebude jako přehnaně drahý. A já to vnímám, že i třeba jako způsob výběru toho auta může být investice. No tak jasně. Jo, stejně tak, jako bychom se mohli bavit o tom, jestli někdy jste vzali třeba prachy a koupili jste krypto nebo nějaké akcie, nebo jestli... Protože, jenom promiň, protože ty jsi třeba říkal kdysi, když jsme měli ten kratochvilný podcast o komiksech, tak ty jsi říkal, já jsem měl, už si nepamatuju, jaký komiksy, ale pak jsem je vzal a všechny jsem je prodal. A viděl jsi, nebo dostal jsem za to pěkný balík. No to jo, ale menší, než jsem do toho dal, to právě jako nebyla. Hele, pro mě, když se řekne investice, já investuju dlouhodobě do vzdělání. Do sebe rozvoje. To mně přijde jako jediná smysluplná investice pro člověka. To znamená, já jsem jako utratil hodně peněz za muziku. Jako abych se naučil, zúčastnil, udělal, natočil prostě. Protože vím, že díky tomu získávám něco, co potom jako můžu dál zužitkovat. Jo. Investuju jakoby dost energie, nejenom, to není jenom o penězích, investuju dost energie do toho, abych se prostě učil nové věci, tak v té naší profesi prostě komunikuješ s lidma, pracuješ, teď budu dělat tady s dětskama divadlo, prostě věci, které neumím a které se prostě vlastně učím, to mně přijde smysluplný. Investoval jsem do sportu třeba teď prostě poslední jako roky hodně, ale je to super. To není jenom o tom, že já jsem si udělal jako dobře, ale já v podstatě vím, že kdyby bylo jako hodně zlé, tak já prostě můžu někde dávat kondice v boxu třeba. Jo, protože to prostě umím, nebo jako něco jsem se už jako naučil. A něco mě to stálo, ale jako mě to rozvíjí a připadá mi, že tohle to je důležitý. Stejně tak se snažíme v podstatě víc jako vlastně i naše děti, jakože prostě oni vědí, že prostě s těma penězma je to takový jako veselý, ale jsou věci, které mají jako dlouhodobou udržitelnost a které ti prostě nikdo nevezme. Mm-hmm. Nebo když ti teda vlak neujede ruku, tak prostě tak můžeš hrát, jo, prostě. Když dostanu padák a půjdu učit kytaru. A to mi přijde mnohem důležitější než kupovat kryptoměny. Protože mě by to zanášelo hlavu prostě nesmyslovo. Jenže když nakoupíš ty správný kryptoměny, tak když ti vyhodějí, tak žiješ z toho. Je to pravda. A vnímáte to teda tak, že já z vás jako vnímám z obou, že svět investování a investic je takový docela jako nebezpečný, ne úplně jako vhodný pro křesťana. Je to tak? Nebo vůbec vhodný pro člověka? Já bych řekl, že není jako pro mě. Pro? Jo, jo. Já mám jako ze sebe pocit, já vždycky jsem jako vlastně měl ten pocit, že já jsem typ zaměstnanec. Mě to jako vyhovuje do jistý míry prostě mít ty peníze za tu práci, kterou jako odvedu, ale já jsem jako nikdy necítil to vzrušení z toho, že bych byl jako ten podnikatel, který buduje ten, a teď mu jako rostou ty,
ty peníze a ty zisky. Jo? Hmm. Já jsem vlastně tohleto z toho jako, to mě jako nikdy netáhlo. Jo. A jak teď řešíte, nebo řešíte vůbec situaci s vysokou inflací, která díky konfliktu válce na Ukrajině je? Nemáte z toho obavy, protože, že jo? Hele, když se podíváš do historie, tak v minulém století minimálně dvakrát přišla prostě měnová reforma, která prostě tvoje celoživotní úspory prostě poslala tam, kde slunce nesvítí. Tak. A tím pádem samozřejmě řešíš to. Řešíš to. Ano. Ale prostě vím, že jako peníze jsou jako velká proměna. Takže samozřejmě já si třeba spořím na důchod, ale připadá mi, že když, promiň, máš to tam v té brožuře. Já si dávám prstík, abych nezapomněl. Jako já třeba když uvažuji o svém stáří, tak si říkám, že když bude jako opravdu ouvej, tak budu moct jít s flašinetem hrát prostě před baráky někam, jo. A nebo prostě budu moct dávat kondice v kytaře, protože to prostě umím. A jako vím, že nějaký ten peníz pak, když bude někdo, kdo se bude chtít hrát, jako naučit, takže teda jako bude. To považuji téměř za stálejší investici, než to, že si teda prostě spořím v rámci, já nevím čeho, prostě jak si prostě spořím na důchod nějaký jako prachy, jo. Mm-hmm. Jaká byla otázka? Když mluvím tyhle, tak jako zapomenete na otázku, chlapci. No, je to čeče, já teď musím nohy zapomenout. Takže na otázku jsem nezapomněl jenom já, ale i ty. Jestli řešíme inflaci třeba. Nejhorší na tom je, že já tím, jak jsem si tady udělal poznat, tak já se mu snažím naslouchat a přemýšlím nad tím, co říká. Rozumím, že když jsem přemýšlet nad něčím, tak upustím to svoje a to je průšvy. No je to sice hezký, ale pro moderátora ne úplně naprosto jako nepraktický. Rozumím. Hele, inflace, no já nevím, bojím se prostě, no, jak to jako zvládne. Jo, ale tak trochu vlastně políhám na to, že například náš zaměstnavatel nás v tom jako nevymáchá úplně. Hmm. Já totiž, proč se na to ptám, tak je jeden jediný jako jednoduchý důvod. Protože to je věc, který se nevyhneme. Prachy musíme mít, musíme je používat. Není to tak, že bychom jako přišli někam do krámu a řekli, hele, já jsem adventistický farář. Oni si z toho sedli na zadek a řekli, no tak tady to máte zadarmo. A my jsme se mohli z tohohle toho světa vyvázat. Daně musíme zaplatit, sociální musíme zaplatit. Jo? A zároveň do toho i něco možná někdo někde šetří, někdo něco splácí. Je to svět, jako ve kterým žijem. A říct, nebo na mě to jako působí tak, že říct, mně se to netýká, nebo je mi to nepříjemný, tak z toho, to je pravda, tomu rozumím docela. Na druhou stranu, ale neutečem z toho. Hele, jo, ale dotknul se s jedný jako důležitý věci. Jo. Já si totiž myslím, že stejně tak jako je docela dobrá investice do vzdělání, nebo do sebe rozvoje, tak je strašně důležitá investice do vztahu. Jo. Ne, já nemůžu, že to nevidím. Investice do vztahu, takže já prostě zjišťuju, a v tom je třeba křesťanství jako naprosto skvělý, že vytváří komunitu na nějakých eticko-morálních základech, plus to náboženství, která má ta společnost má tendenci se mezi sebou podporovat. To znamená, že i kdybych padnul na úplný dno, tak prostě jsem si téměř jistý, nebo vlastně úplně jistý, že mám docela dost lidí, třeba vás dva, okolo sebe, který jako mě určitě jako nenechají prostě jako ožírat někde tamhle koše, prostě hlavně v nádraží, jo. Prostě v tomhle tom je to skvělý. Příklad. No ne, tak jo, jsem dělal, já jsem dělal s bezďákama, jak vím, jo, prostě jako, že prostě oni nemají tu síť. A vlastně jsou úplně v pytli a padnou úplně zbytečně až jako dolů. Jo. A myslím si, že ty vztahy, jako dobrý vztahy, můžou být mnohem víc, aniž jako bych řekl, že šetření je špatně. Samozřejmě, taky člověk šetří. Jenom si myslím, že to jako nemusí mít až takovou váhu, kterou tomu můžu dát. Jo, jo. A neinvestuju nebo neřeším ty prachy tolik proto, že si myslím, že to chce celého člověka. A já se chci ve životě, jo, já znám lidi, kteří investují nebo kteří tím žijou, ale oni vlastně nemluví o něčem jiným, jako jo. Nebo prostě, jako je všechno je dělený tímhle s tím a ono je to hrozně otravný. Já vlastně mě s takovým člověkem moc nebaví bejt, jo. Takže jako, ono nejdou možná ty věci úplně třeba popropojovat, Michale, jak by člověk chtěl. Michale. No, my,
Narážíme na vlastně tradičně jako věc v našich podcastech, a sice tu, že ten, kdo z nás jako to téma má rád, tak ten ho jako moderuje a ptá se těch dvou, který ho vlastně úplně extra rádi nemají. A mě by teda zajímalo, co tady jako trochu jako je mezi řádky od začátku. Jak to máš ty, Maty? Jak to mám já? Hele. Ajeje. Ne, já jsem ti tady vedou kolo mám tady několik excelových tabulek. Začínal jsem se svými investicemi. A vidíte tyhle grafy? Nemůžu do toho mikrofonu. Já se snažím investovat. A to tím stylem, že třeba si odkládám jako každý měsíc 5 kilo a jednou za rok něco, jako se snažím to někam dát. Ale není to ani tak, jako, že bych na tom zbohatnul. Je to tak jako trochu hra a jako snaha prostě proto, že když se stane nějaký průšvih, tak jako budeme mít, je tam reálná šance na to, že budeme mít kam šáhnout. Takže to je třeba tak, že na kryptu mám dohromady, jsem ztratil asi 8 tisíc. Já mám nějaký krypta a dal jsem do toho dohromady 10 tisíc za nějakých jako x let. No, takže teď tam mám 2. To bylo jako výhodný. Tak to každopádně. Ale zase jako byly to peníze, ze kterýma jako jsem si říkal, a tam jsem jako věděl, že to je jako riziko, a vlastně to jako z mý strany byla tak jako trochu hra, kde jako se může stát, že prostě najednou bude na to auto líp, anebo taky, že z toho nebude nic. Ale věděl jsem, že prostě za těch x, já nevím, asi 5 let, co jsme tam jako vždycky třadili, jakože 2000 za ten rok, takže to prostě jako zvládnem. No a máme doma, mám nějaké akcie na akciovém účtu, což je docela zajímavý sledovat. Mám 10 akcí ČEZu. Takže když jsem mluvil o drobných investorech, jo, tak to je jakože 10 akcí ČEZu a 20 akcí Kofoly a tak. Jo. Asi to je jako, pro mě to asi jako víc zábava. Určitě si bych do toho nechtěl jako dát celoživotní prachy nebo úspory s tím jako očekáváním, to myslím, že jako úplně ne. A třeba se mi líbí i stříbrný mince, takže máme pár stříbrných mincí, což třeba jako je na to, že jednou, když dojde k měnové reformě, tak jsou to někdy uložené prachy. Takže jako v tomto, ale to je jako to je vtipný, že já když někde řeknu, jako investoval jsem 5 kilo, tak se vám každý investor vysměje, že jo? Protože to není úplně to, o čem se častokrát myslí. Ale vlastně z Wall Streetu z tebe zatím nebude. V životě ze mě nebude. A ani bych nechtěl. Protože je jedna z těch věcí, ty jsi to už jako trochu, jestli to je jako posedlost, anebo koníček. Já Míru, který nám přinesl to téma, vnímám jako člověka, jehož to je jako koníček. Jo? A my jsme se o tom několikrát bavili. On mě na některé věci vlastně i jako ukazoval, jak to funguje a tak. Ale nikdy jsem z něj jako nevnímal, že by to jako byli ty lidi jako posedlí těma prachama a těma ziskama. Jo? Spíš jako, že to bylo, hele, tohle to jako vypadá zajímavě. A vlastně se mi líbil ten jeho právě, že to pro mě byl dobrý ten jeho střízlivý jako pohled. A to, že hele, tak tady prostě pán Bůh nám něco dal, je to něco, co máme navíc a já to můžu buď hodit prostě na účet, kde to bude ležet jako s ničím, anebo to můžu jako vygenerovat něco, z čeho pak jako bude moc být jako zisk. A ne proto, že hele, já jsem jako dokonalej, ale budu s tím moc jako udělat nějaký kus dobra, třeba jako pro své děti. Takže já to mám takhle, ale posedlost, koníček, hra, co je pro vás jakože příhodný, nebo co, kde jsou ty hranice? Nebo já jako předpokládám, že se jako faráři s lidma na to téma někdy dostanete. Nedostanete. Já nikdy. Aha. Taky ne. Tak tím pádem je bezpředmětný tohleto, na co jsem se ptal. A jako, já rozumím tomu, že to pro někoho je koníček. Mm-hmm. Tak trochu jako, že proč ne, prostě proč vůbec mi to nevadí. Jsme schopni utopit pro jiných věcí. Jo, je to tak, je to tak. Hmm.
Pro mě slovo investice ale jako je vážná věc, jako. Víš, jako že vlastně mě tam to slovo koníček k tomu vlastně jako nesedí. Já bych nedokázal investovat jako koníček. My jsme celou dobu jako zatím, a já jsem se do toho snažil, já jsem se jako nereagoval na tebe cíleně, jo, protože já jsem chtěl, abychom zůstali v té první části a v té větší části u financí. A skutečně u stříbra, u ETF, u akcí, u obrazů, u známek, u pozemků a těchto těch věcí. Počkej, a ETF není evangelická a teologická fakulta? Pozor, co je ETF? Nevím. Evangelická a teologická fakulta. No vidíte, pro mě. A do toho má smysl investovat. No to rozumím. Ne, ETF jsou něco jako akcie, jsou to fondy. Aha, to F je to. A možná, kdyby jste slyšeli S&P 500, Tak jsou taky stejně v pytli. S&P 500, to je portfolio, který je rozložený podle... Já si myslím, že to je ten Android zvězdnej chválek. No je dobrý. Ne, dobrá. Tak já myslím, že Míra teďka se potí u počítače asi stejně jako já. Já tady v tom křesle. V dlaních a říká si, proč těmhle analfabetům finančním já jsem prostě tohle téma navrhl. No já jsem dostal rád, my jsme se s Mírou bavili, on říkal, já bych byl ochoten i přijet, tak moc to téma má rád. Jako jsme tady měli Péťu, tak jsme měli pozvat evidentně Míru, byli by tady alespoň dva lidé, kteří by měli a my bychom vozili kafe. Aspoň elementární znalost tématu. Jako jsme vozili tématu. Kafe a nosili jsme jim tady kafe. Jako, no. Hele, tak já teda tím pádem, Míro, sorry, každopádně investuj a těším se, až o tom popovídáme. I vy, co máte rádi investice, tak sledujte určitě veškeré trendy a tak dále, protože to je součást života a škoda někoho odsuzovat. Jenom ještě teda, to si musím užít, že vy dva něco nevíte, a já jo. Sledujete nějaký pořad, nebo víte o nějakém třeba podcastu, který by byl o investicích nebo o investování? To bude složitá odpověď. Ne. Počkej, já se taky zamyslím. Já mám pocit, že v nabídce těch podcastů tam něco takovéhohle je. A rychle jsem to přejel. Já to jmenuje se to ve vatě. A je to naprosto jako zajímavý a hezký. To nebude skalávat, takže... Co tam máš, prosím tě? Hele, jenom možná pro naše posluchače, když už se teda nebudeme už více věnovat tématu investic v rámci těch finančních jako toků, tak asi bude fakt lepší, než na kratochvilným podcastu se inspirovat v podcastu ve vatě. Dovolím si ho nabídnout. Protože... Maty, já mám takový návrh. Mohl by si tu epizodu sestříhat, takže tam bude takový to jako ahoj Romane, ahoj Michale, tak vás tady vítám. Ach, vás posluchači chci jako pozvat o investicích, tak si poslechněte podcast ve vatě 20 minut později. Prosím tě, zapnul si časování. Ne, nezapnul. Nezapnul, dobrý. Hele, tak jdeme dál. 10 minut. Mám tak 10 minut. Já tady mám jednu otázečku, která snad bude pro vás jako příjemná. A to je poklady života. Jaký jsou a kam s nima? Protože poklady života nevnímám jako jenom poklady viz, drahokamy, cenný papíry, kolky, stříbrný mince, zlatý mince a tak. Ale je život... ETFka. No vidíš, Michal teďka přijde, bude mít kázání na investice. Když přemýšlím nad tím, jako do čeho jsem v životě investoval, tak si vzpomenu na poslední scénu z filmu 1492 Dobytí ráje, kdy se syn Krištofa Kolumba ptá, že chce sepsat ty jeho paměti a ptá se ho, co mi řekneš, na co si vzpomeneš. A on zavře oči a teď uvidí prostě, jak se trhá ta mlha a oni uvidí ten nový svět. A já si říkám prostě, že bych jako hrozně rád ve svém životě měl to vědomí toho, že jsem prožil plný život. Víš, a to je pro mě jako investice, to s tím všechno jako souvisí, to jsou všechny ty vztahy, všechny ty seberozvoje, všechny ty zážitky, všechny ty pohledy, které prostě obětí a tak. Já vím, že to zní jako pateticky, ale vlastně co ono ti jako zbyde?
Hele, a jenom se teď zeptám, my se odkolo toho tak trochu točíme a nehrozí i tady, že se člověk bude honit za zážitkama, seberozvojem tak a jasně. Tak. No jasně, jasně. Ale já se to snažím filtrovat vztahama. Jo, jako třeba teď prostě točím nějakou věc, dal jsem dohromady kapelu a oni jsou všichni z toho takový jako radostný a zároveň překvapený, že to nehrotím. A já, jo, prostě jako zkoušky a tohle z toho. Ne, já jsem říkal, ale pro mě je důležité, že jsme schopni se někde sejít, někde se protnout a že něco jako vzniká. A prostě to není o tom, jako jestli něco přijde, jak to přijde. Jo. Pro mě je jako důležité to, aby to bylo dobrý, vztahově i muzikantsky. A ono, nějak mi to v životě jako vychází, tohle z toho, jo. Možná, že to nebude na kariéru jako prostě napsanou na papíře, ale já si myslím, že důležitý je, že člověk jako má ty vztahy dobrý. Já si myslím, že vztahy jsou stejně vůbec nejvíc, jako. Pro mě, já vím, že je to nějak jako metafora, jo, ta investice do těch věcí. A já to, jasně. Já to vlastně jako, mně to ani není jako příjemný vlastně o tom jako přemýšlet jako o investici. Jasně. Jakoby, jako něčem, co se mi má vlastně jako vyplatit, jo, jakože miluju ty svoje děti a snažím se je vychovat co nejlíp a oni se pak o mě budou starat, až budu jako starý, jo, nebo něco takového. Mně přijde, že to ani jako nejde, ty vztahy takhle chápat, prostě, protože přece tam jako vždycky ty lidi jako mají tu svobodu tě milovat nebo nemilovat, jo, a že to jako nejde udělat tak, aby se ti to jako na 100% vyplatilo. Hele, já teda jenom... A pokud to takhle chápeš, tak jsem si jistý, že to nebude fungovat. Nebude, nebude, ale promiň, jenom zároveň platí to, že když neinvestuješ do těch vztahů, tak nejsou 100%. Jasně. A to je, jo, jako, to, je to, co vnímáme ale pod pojmem investice. Jo? Jestli jasně. To je to, co má přinést budoucí zisk, no. Což takhle jako lidi řeknou. A nebo to je to, co já vynaložím a mohl bych vynaložit jinak. Jo, já třeba, když já tady mám... Jakože to jsou prachy, které jako utratíš za 100 hele, a z těch 10 tisíc máš 2. Ne, ne, to je... A mohl by si místo toho třeba jet na dovolenou a za těch 10 tisíc být v Turecku... Napřed, hele, třeba pro mě to je tak, že já tady mám investice do rodiny, do manželství jsem jako tady myslel. Tak já třeba jako cíleně investuju do svého vztahu se ženou, protože třeba ona má ráda nějaký druh zábavy. Třeba má ráda Pána prstenů. Tak já investuju do toho, že na to s ním budu koukat. Mě to úplně šíleně nebaví. Vys, která to chvíli běž si lénout. Ale je to jako já bych mohl ten čas prožít mnohem příjemnějc pro mě. Byli jsme v divadle teďka v Praze. Já sám bych si to představení nevybral. Tyjo, bych si vzpomněl. Nevím, jak se to jmenovalo. Ale zaujalo. Hele, bylo to docela dobrý, ale já sám bych na to v životě nešel. Ale protože to vybrala moje drahá žena, tak jsem na to šel rád. Ale vnímám to jako investici jako do toho manželství. Protože jsem jako to sebral z něčeho jiného. Mohl jsem si pustit místo divadla Boston Bruins prostě... Pinguins a to by krásný. Nebo podcast ve vatě a bylo by to super. Takže na tohle to já myslím, jo? Že to vnímám jako investici. Že to je něco, co vlastně... dávám do toho. A vlastně výsledek je ten, že to ten přínos přináší, protože ty vztahy potřebují nějakou péči. Jo? Já chápu tu perspektivu a nějak funguje. Já dělám někdy věci, které miluje moje žena a já nemiluju, protože jí miluju. A neberu to jako investici. Jo, vím, že jenom si hrajeme ze slovama, jo. Ne, my totiž, jak jsme začali těma financema, tak to slovo investice, mě to taky překáží teď to slovo. Přitom to normálně používám, jo, ale dneska teď prostě nejenom investice, jakože na tom chci vydělat. Ne, no, ale vlastně... Počkej, ale když se jako vrátíme k tomu, tak přece ta investice musí mít ten zisk, ne? A nebo je to špatná investice? Ale prostě dobrá investice znamená zisk. Jo. Bez toho to přínos, prostě nějaký přínos. Ale ten přínos může být i třeba v tom, že investuješ do vzdělání. Pro mě normálně, že teďka ne to. Pohodě. Že když investuješ do vzdělání, tak získáš to vzdělání. Ale to je, co jak s tím naložíš dál, to je otázka, že jo?
Já si vlastně myslím, že, a teď vlastně to slovo investice vůbec se do toho nehodí teda, že vlastně nejdůležitější je dělat vlastně věci tak, aby byly správně v ten daný okamžik, jako žít tím přítomným okamžikem a tím pádem ten výnos z toho už je v tom, že se dějou dobře věci. To už do toho dostáváme trošku nějaký vyšší morál, řekněme, protože přece ve vztazích to nefunguje, takže dám 2 a dostanu 4. Naopak někdy jako starám se o někoho, kdo mi umře pod rukama, já už od něj nikdy nic nedostanu. Takhle přece vztahy nefungují. Ale přesto jsem byl obohacen už jenom tím, že jsem dělal dobrou věc. No ale to je poenta investice je přece přesný opak. Ano. V tuhle tu chvíli je to pro mě špatně. Tady a teď je to pro mě špatně, protože já si, když to převedu na ty prachy, místo toho, abych ty prachy utratil a zažil něco skvělého teď, tak je odložím do nějakého prostě, do nějakých akcí. Ale vím, že za 10 let z toho budu mít 10x tolik. Jsem teď přestřelil, ale... No, ale... Kdybych si poslech podcast ve Vatě, možná bych věděl... Ale kdyby, si přečet podobenství z Nového zákona o chlapíkovi, co přebíhá z té... Prostě, co si postaví ty stodoly a furt se o to stará a je tam napsáno ještě... Takový antiinvestiční podobenství. Antiinvestiční podobenství, přesně tak. Nebo jako má Marka prostě, jak, hele, jak on běhá z baráku do stodoly a potom přes den spí. Jako. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy vy investujete do vztahů, tak oni můžou ale dopadnout úplně stejně jako ty finanční investice. Že ty tam toho narveš jako spoustu. Maximálně. A ono i tak se to rozpadne. Jasně. Jako. Ale nesouhlasím. Já souhlasím. Ne, jasně, ten výsledek může být takovej, ale já nesouhlasím s tím, že víš co, když vezmeš prachy a do něčeho je vložíš a ztratíš je, tak je to taková jako hra, jo. Ale když jde o vztahy... Pokud to jsou všechny tvoje prachy. Jasně. Když ale jde o vztahy, tak samozřejmě známe příběhy typu měla jsem dceru, prostě prožili jsme spolu skvělý čas a ona ve 30 začala něco fetovat, umřela, konec, jako zvonec. Ale přece ten čas dobrý, který spolu jako prožili, to už je něco. Jo? To jako není to, to nejsou odložený jako 200 na potom. Jo? Nebo prostě měli jsme skvělý manželství, už spolu nezestárneme, on mi umřel. To ale přece není ztrátový. Samozřejmě ta ztráta tam je, jako, ale úplně jako z jiného jako ranku. Ale už ta věc, kterou si prožíval, už jako hned ta věc, kterou člověk prožívá, tak už je vlastně ziskem. Tam právě třeba, já mám rád tenhle ten typ investic, kdy vlastně já získávám hned a no, no, jdu se něco učit a už mě baví to učení se. Já se přece neučím, já nevím, hrát na kytaru, protože mě to nebaví, ale jednou mě to možná bude živit. Mě už to baví, jo, a i kdyby zůstalo u té zábavy teď, tak už to je dobrý. Jako. Tak to gratuluju. Já třeba cvičím na záda jenom kvůli tomu, aby mě nebolely. A investuju takhle do svého zdraví. A nebo vidět ale cvičení. Ne. Aha. Cvičení, zábava, to jsou dvě naprosto rozdílné věci. Nemůže mě, nebaví prostě. Že mi jako v tomhle tom to přijde, jako seš třeba pože, jako v tomhle tom hoj makary, jo, jako že hurá. To bylo řecky, že? Jo. Blahoslavený. Pardon, blahoslavený Roman. Já vím, co to znamená. Dobrý, pojď. Tak jenom v tomhletom, já bych nerad, aby jsme skončili jako na tom, jestli jako investice do vztahu a investice do financí se stará jako porovnávat. Z určitého hlediska můžeme, to využíváme, že jo? Sám se říkal, investujeme do toho a nepřemýšlíme tolik o tom výnosu, jako spíš o tom, že nás to prostě něco stojí, že jo? Je to nějaký jako výdej energie, zájmu a tak dále. Když bychom, co má smysl, do čeho teda má jako smysl dávat svoji osobnost, touhu, čas, prachy? Co je teda takový jako osvědčený, aby to byla jako dobrá investice? Když by za váma jako přišel člověk a řekl, ty jo, Romane, Michale, vy jste faráři, tak jako... Co se svým životem? Kam věnovat úsilí, kam věnovat pozornost? Já to otočím, jo. Že já jsem už tady řekl třeba ty vztahy nebo tak, jo. Já myslím, že je důležité je nechytračit. Mně se v životě nikdy nevyplatilo chytračení.
Ale investice jsou jako definice chytračení, ne? Ano. Pakliže v nějakým, asi v nějakém výseku, výseče jako docela velký. Takže ale já nechytračím. Dobře, se tak já se zkusím zeptat, chceš na to odpovědět? Mm-hmm. Tak já se zkusím zeptat ještě, stalo se vám, že by za váma někdo přišel a řekl vám, no a když já budu věřit v Boha, co z toho budu mít? K čemu mi to bude? Tak co na tohle to jako řeknete takovému člověku? Já třeba v severních Čechách, Mostecko, Chomutovsko, se s touhle otázkou setkávám docela často. Hmm. Jo? U té otázky se vlastně extrémně nabízí říct, přece se ti to vyplatí potom jednou. To je to, čemu my říkáme spasení, spása, věčný život. Ale upřímně řečeno je to hrozně jako mlhavý příslib, že jo. A myslím si, že vlastně jedna z jako věcí, na kterou křesťanství dojíždí, je to, že lidem to připadá jako hrozně mlhavý přístup. Že jo? Vy prodáváte vzdušní zámky. A chytráctví. Jo? A chytráctví. Otázka teda je, jestli je to investice, jestli víra je investice, která se vyplatí tím romanovským způsobem, to znamená už tady a teď. Je to něco, co se ti vyplatí tady a teď, anebo je to to cvičení na ty záda, který jako stojí za pendrek, ale říkáš si, vím, že to potřebuju, abych byl zdravý a jednou se mi to vyplatí, až mi bude. No ono už si ti vyplatí, že tě nebolej ty záda, že tohle je i jo? Jo, ale ta chvíle toho samotného je vlastně jako nepříjemná a dělal bys něco jiného, kdybys mohl, ale víš, že prostě je to potřebný. A nebo je to to, co říká Roman, mě baví hrát ty stupnice na tu kytaru a pak mě baví hrát i ty koncerty a vlastně všechno je to zábavný. To je těžký tohle to definovat, protože si myslím, že tam se dostáváš několiv do role toho, jako víra sama o sobě není o tom se vyplatit, to rozhodnutí není, to je špatně. Jo. Rozhodnutí k víře si myslím, to správný, možná není jediný správný, ale to správný rozhodnutí je o tom poslechnout, řekněme, hlas svědomí nebo nějaký táhlo prostě, jako hele, měl bych, nechce se mi, ale měl bych, jo. Tam v tu chvíli vůbec neuvažuješ o tom, jestli se ti to vyplácí nebo ne. Jakmile začneš takhle uvažovat, tak v podstatě to neuděláš. Je to stejný, jako když někdo někoho přepadne na ulici, tomu prostě jde buď pomoct nebo ne. Jakmile o tom začneš přemýšlet, tak nikdy nepůjdeš. Jo, prostě takhle to je, jako. No ale ten Kristus, že jo, když teda si ho připomenu, což asi je potřeba na tomhle místě, tak vlastně, kdyby teda někdy mluvil o investicích, tak řekne, ukládejte si poklady v nebi. Neukládejte si je tady na zemi, přesný, tady je sežere žrout, mol a res. To znamená, až tam se vám to vyplatí, že jo, tam přijde ta... Jo, je tam nějaký kalkul vlastně? Není, ale protože on tam přece mluví v rámci toho celého podobenství, on kritizuje ty, kteří příliš řeší tu současnost. A on říká, neřešte současnost, řešte budoucnost. Takže vlastně je to věta, která je na konci něčeho, co se vymezuje vůči stavu, který je jako vlastně negativní. Jo. Kdyby to bylo najednou zčista jasná, tak by to bylo takhle. Ale na mě to působí takhle, neřešte to takhle strašně. Jo, je prostě důležitý se na to koukat tím prizmatem toho, že jsou věci hodnotné někdy, jako jo. Já jsem si našel jeden z textů, který je napsaný u Jakuba. A já si dovolím ho přečíst, jo, protože mi to docela mluví z duše, i jako pro fanouška třeba jako toho pro takového drobného fanouška, jo, nebo pro fanouška drobného investování, tak. Jakub třeba do krypta. Jakub 4. a 5. kapitola. Tam je řečeno, vy přece nevíte, co bude zítra. Co je váš život? Jste jako pára, která se na okamžik ukáže a potom zmizí. Raději byste měli říkat, bude-li pán chtít, budeme naživu a uděláme to, neb ono. Vy se však vychloubáte a chvástáte. Každá taková chlouba je zlá. Kdo ví, co je činit dobré a nečiní, má hřích. A nyní, vy boháči, plačte a naříkejte nad pohromami, které na vás přicházejí. Vaše bohatství schnilo, vaše šatstvo je moly rozežráno, vaše zlato a stříbro... Aha, tady jsem si to nepopsal správně. Zežere res. A ten res,
bude svědčit proti vám a stráví vaše tělo jako oheň. Nashromáždili jste si poklady pro konec dnů. Mně vlastně tady v tom celém to dává to, že bych nikdy jako nechtěl, a je to spíš přání, aby prachy a investice se staly tím cílem a to, jako co se stane středobodem života. Na druhou stranu, díky mýmu vedoucímu nástupní praxe, stejně tak, jako tady byla Péťa, že jo, před dvěma měsícema, a je u tebe na nástupní praxe, tak já jsem byl u Míly Žaluda a strašně moc na něj vzpomínám a vlastně touhle formou Mílo, ahoj, zdravím, tak on jako se mě zeptal na jednu tenkrát důležitou věc. Říkal, a máš důchodový jako pojištění? A říkám, Mílo, nebudem řešit peníze, jsou přece věci mnohem jako důležitější. On říká, bude fajn, když se toho nedožijem a pán přijde mnohem dřív a ty prachy přijdou jako vníveč. Ale bylo by vlastně docela fajn, když by se z toho důchodu dožil, tak abys ho mohl jako užít důstojně a hezky. Takže vlastně v tomhle tom bych si strašně moc přál, jak pro nás, tak i pro naše jako posluchače, aby ty prachy a investice plnili tenhle ten účel. Aby to jako nebylo něco, co nás sežere a pozře, ale aby to bylo něco, co nám jako umožní k tomu jako prožít ten život jako víc v pohodě. A ne proto, že jsem bohatý, ale protože nemusím řešit jiný problémy, které řeší třeba ze zadlužení a tak. Takže já bych chtěl vám poděkovat za vaše reakce všelijakého typu. My děkujeme, Maty, za tvoji trpělivost s námi. Chci poděkovat posluchačům, případně divákům, za to, že případně napíšou a ne tak jako, co mají na účtech. Nějaký tipy ale na investice zavýšení. Nějaký další tipy. Co bude nahoru? Jako, co by jako chtěl. Jo, ty bys poslal takovýhle tip. Ne. Tak to zavlej tomu. Na podcast. Já zavlej. A nebo ve vatě si pustím. Tak. Takže ještě jednou díky. Mějte se krásně. Díky za komentáře, za odběry, za lajky. S váma se budu těšit zase za měsíc. Na viděnou. Čau, kucí. Ahoj, Matej. Ahoj, čau. Ahoj. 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 Aho